jsme zavíme, protože jsme v fotce. Protože jsme na fotce? My vás moc vítáme. My vás moc vítáme u nového videa a oficiálně zahajujeme vánoční sérii videí. Bude to doufám častěji než jenom jednou za týden, jak klasicky vychází moje videa. Doufám, že stihnu třeba dvě videa za týden. Uvidíme, třeba to bude častěji. Ale oficiálně jsem vás chtěla přivítat u těchto vánočních videí. Ono teda ještě není prosinec, teďka když to točím, ale když tohle video vyjde, tak prosinec už bude. Takže vás teda vítám a zahajuju tohle sérii. Doufám, že se s náma navnadíte na Vánoce, protože já teda ještě úplně jako na ty Vánoce nemám takový ten vibe, takovou tu náladu, ale doufám, že se do toho dostanu, protože mám Vánoce moc ráda, ale tenhle rok nějak to jako na mě asi ještě nedostá. Co to máš? To hříšek. Dýňový semínko. Linka dostala, vy? To dobrý? Od maminky. Od maminky, no. Takže vás vítám a doufám, že se vám videa budou líbit, budu moc ráda za nějakou zpětnou vazbu, jestli vás to baví, nebaví, co byste chtěli, tak, nebo tak, rozumíme. A teďka vám ukážu takový záběr, jak jsem Lince vyrábila adventní kalendář, který teda už za mnou tamhle visí na chodbě. Nevěděla jsem úplně kam ho dát, tak ale nakonec získal místo u nás na chodbě, sundala jsem obrázek, který tam původně byl na háčku a tam jsem zavěsila ten klacík s těma sáčkama. Vidíte, Linko? A čekáme na 1. prosince, aby jsme si mohli otevřít první sáček, že jo? Jo? Jsi zvědavá, co v něm bude? Ano. Co myslíš, že v něm bude v prvním sáčku? Možná nějaký zmrzlinku nebo... Zmrzlinka myslíš, že bude v sáčku? Aha. Myslíš, že by se nerozpustila taková zmrzlina v sáčku? Možná... Ano. Hele, pojď se podívat a pojď schválně mi ukázat, jestli najdeš jedničku. Najdeš číslo 1 mezi těma sáčkama? Pojď, ukážem. Tak ukaž, najdeš jedničku? Najdu tady. Správně, tamhle jednička, to máš pravdu. No, Linko, pojď se, kolik sáčku tě čeká. Těch je, viď? Myslíš, že se to mamince povedlo, ten adventní kalendář? Uvaž. Povedlo se mi to. Co tam bude? No to nevím, to je překvapení. No, takovýhle sáčku, každý je jinak velký. Každý má jinou nálepku na sebe s číslem, jinak barevnou. Tadyhle jsem dala rolničky, tady jsou šišky, tady jsou další rolničky a takhle to vypadá. Takže doufám, že tě to, Linko, bude bavit otvírat. Že to bude něco jiného zase než ty čokoládky každý den. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of old. Tak já jsem se rozhodla, že dneska začnu teda tvořit ten adventní kalendář pro Lilinku. Našli jsme venku takovouhle větvičku a dávám na ně tenhle ten jutový provázek, který bude takhle jakoby vyset a na tom pak budu vyset tyhle ty samotné sáčky. Takže jdu to zkusit udělat, akorát nevím, jak tam ty sáčky jakoby zavěsit. Takže jsem našla tady doma tenhle ty kolíčky, které jsem objednala z AliExpressu už před nějakou dobou. A zkusím to na ně nacvaknout. Nevím, některé ty dárečky jsou takové jako těžší, tak úplně nevím, jestli to bude, jako jestli to jako udrží, takže jdu to zkusit, no. Jsem si ráno zacvičila, dneska jsem si dala upper body, takže jsem cvičila ruce, břicho, hrudník a tyhle ty partie.
Bylo to fajn po delší době, já jsem poslední dobu cvičila buď jenom kardio, nebo zadek, nebo nohy, takže to byla příjemná změna, bolavá změna, protože já mám teda hodně slabý ruce, bych řekla. Z celého těla svalově jsem s rukama na tom pro mě úplně nejhůř. A potom jsem se vydala za účetní, kde jsem strávila celý dopoledne a prostě mě to tak vždycky hrozně nebaví tyhle administrativní věci. Přitom já jsem hrozně jako plánovač, mě baví mít věci jako v pořádku, ale nesnáším takový to se do toho jako dostat, to mě tak strašně nebaví. Kdybyste si říkali, proč jsem tak červená, tak jsem uklízela a koukala jsem se schválně na hodinky a mám tep 106, takovýhle mám tep, teď už je to dobrý, ale takovýhle jsem měla před 2 minutami pod tím hnedka 107, takže i úklid je jakási forma cvičení, holky, nebojte, je to taky pohyb jako každý jiný. No a kdybyste si říkali, co mě to popadlo jako začít uklízet, tak to je takový jako vánoční úklid, předvánoční úklid, ale velký úklid, uklízela jsem i sprchy, který úplně nenávidím, jako to. Jak jste na kolenou a tím tou houbičku tam prostě musíte dřít. To mě děsně nebaví, ale i tak, tohle jsem dělala. Prach a takový jako záchody, zrcadla a takovýhle věci. Protože tady chci dát dekorace nějaký už vánoční, takže chci, aby to bylo čisto, aby to na to bylo připravený. A jdeme s Livinkou teda teďka na to. Chci, aby na prvního adventa to bylo všechno připravené, aby jsme tady rozsvítili a aby jsme si ty Vánoce užili trochu díl, než jenom prostě kousíček a pak hnedka jsou Vánoce, je to pryč. Je to pryč, víte, jak rychle to utíká hrozně ty Vánoce, takže to chci mít připravený už teďka. A to mi schválně napište dolů pod video, jak to máte vy v rodině, jak to máte v tradici, protože u nás se jako moc zdobení neřešilo vánoční, jako dekorace, tyhle věci se u nás moc jako nehrotily. Jako měli jsme stromeček a všecko samozřejmě, ale nějaký jako světýlka a nevím, dekorace, to u nás doma moc jako nebylo. Takže teďka já se snažím to dělat trošičku jinak než moje mamka a jako zdobím hodně, hlavně kvůli Lince, aby se to jako užívala, ona má ráda ty světýlka všechno okolo. Tak by mě zajímalo, jestli to doma děláte, jestli děláte dekorace, jestli zdobíte domeček nebo byteček, nebo vás ty Vánoce jako extra netankujou, nebo kdy zdobíte, jestli zdobíte před prvním adventem nebo nějak v průběhu prosince, to by mě fakt zajímalo, dejte mi dolů vědět. No a první jakási dekorace už je v domečku, což je tenhle adventní kalendář, to tady Linka má, samozřejmě to není dekorace, ale byli jsme včera na půdě a vytáhli jsme celou tu plastovou krabici plnou různých ozdob, světýlek, dekorací a tak dále, tak bych to chtěla teďka nějak po tom baráku to rozprostřít a ozdobit Linkou. Tady v tom pytli je vlastně jsou vlastně jenom světýlka a tady ta dole jsou sami světýlka a takový ty kolečka, dokonce to má i baterky, koukám, to je paráda v sobě. A tadyhle se už válí jako takový myšmáš, tady jsou ozdoby, které jsem na rok používala na truhlíky, takové jako šišky tady jsou, tyhle mám snad to 4 roky a pořád vypadají krásně. Tady ty malinkatý ozdůbky zlatý a tak dále, tadyhle vidím Ježíška malýho, bílýho. No budu to muset nějak prohrabat a uvidím, co nechám v domečku a co tam nechám v krabici. Tady vidím tu červenou hvězdu, tykej. Tak co jsem zatím udělala, jestli jsem dala vánoční svíčku teda, tahle moc hezky voní, a vyměnila jsem květináč za vánoční, takovýhle červeno-bílej. No a tady mám nějak ten adventní věnec, do kterého chci dát ještě nějaký větvičky, takže jen tak jako na hrubo ho mám ozdobený. A tam jsme dali jelínky do okna, aby koukali, aby hlídali. A kam dáme tohle? Lucerničku takovou. No tak já si do koupelny. Tady jsem do knihovny dala tohle ozdobu, dekoraci. Tak musím dát
No to je pravda, tady nic nemáme, tam můžeme dát, tady dej. Tady. Tam musíme něco koupit novýho, jsem zjistila, že máme málo dekorací. Tady to je docela hezký, viď? Nebo tady? Tady. Koukej, Lili, co myslíš? By šlo, ne? Šlo. Lilence jsme dali do okna tam světýlka červený, který svítěj. Na poličku tady dostala takovouhle ozdůbku vánoční. Táma se rozhodla, že chce mít Ježíška na zemi, taky na zemi. To právě nevím kam dát. Já vím, tady. Tady? To se tam hodí. Na to, na kliku? Jo, a tady vlastně si máme tamhle hvězdu z IKEA, která hrozně hezky svítí. A kam dáme to srdce? Co třeba na kliku tady? Co myslíš? Tak jo. Tak to tam dej. Tak pojď dáme to na to, jo? Na kliku. Zvládneš to tam pověsit? Výborně, hezky to vysí, viď? No to je krása, Lili. Srdíčko vánoční, viď? Takže nám chybí, Linko, věnec na dveře. Chybí nám nějaký větvičky na adventní věnec, taky, na normální věnec. Potom nám chybí nějaký dekorace, jako asi nějaký jelínky bych koupila, malinka ty keramický třeba, víš, v krámě. Že jo? Ale ty už to stačí. Jo, myslíš? Jo, to už stačí. Na mě připadá, že toho máme hrozně málo. Tady máme teda tisíce světýlek. Na ty potřebujeme koupit víc z těch přístavek, kterých máme jenom pár. Veď, Lili? To je málo tyhle ty, no. A pak trulíky musím udělat, no, Vánoce. A já vás vítám u pokračování tohohle vlogu. Já jsem si uvědomila, že jsem se vás na Instagramu ptala na nějaké otázky ohledně kalhotek, menstruačních kalhotek Snacks. Tadyhle jsem vám házela okýnko, abyste se mě mohli ptát. A já jsem na ty otázky vlastně vůbec nezodpověděla a teďka vlastně v rámci vlogu bych ráda na pár nejčastějších otázek odpověděla. Vy víte, že kalhotky od značky Snacks používám už nějakou dobu. Já jsem se o nich dozvěděla vlastně skrze moji švagrovou, která je hrozně chválila nebo mluvila o nich. Moje švagrová skvělá mi dala vlastně poukázku, nevím, jestli to byly Vánoce nebo narozeniny, protože to mám hnedka po sobě. Ale dostala jsem poukázku a pořídila jsem si svoje první kalhotky, si pamatuju. A hrozně jsem se těšila, až je budu mít šanci vyzkoušet, to se mi jako nikdy nestalo, že bych se těšila, jako až to jako dostanu. Náhodou mě oslovil přímo Snacks s tím, že by se mnou chtěli spolupracovat a jestli bych o to měla zájem, tak jsem samozřejmě souhlasila, protože jejich kalhotky mám hrozně ráda a chtěla jsem, aby se o tom dozvědělo víc lidí, aby měli možnost vyzkoušet i jiný slečny, ženy, dívky, prostě všechny holky, takže jsem byla hrozně ráda, že mě oslovili. Domluvili jsme se, že pro vás připravíme kód slevovej, oni to moc jako nedělají často, ale poskytli mi teda kód, který pro vás mám, tady vám ho napíšu, v jakým je znění a jakou dokdy platí a jak velká je to sleva. Pokud nad kalhotkama uvažujete, tak je vyzkoušejte, využijte slevy, protože říkám, moc často to nebývá, že by byla sleva. Měla jsem ji vlastně minule a úspěch byl veliký, psali jste mi, že hrozně děkujete a tak dále, ale nebudu už dál kecat, protože co se týče menstruace, tak já jsem to hrozně citlivý člověk. Já už jsem vám pár desítek videí zpátky říkala, že jsem měla problém s tím, že jsem menstruaci ztratila na základě hubnutí, takže zvláštně, že kdykoliv jsem slyšela někoho, nějakou ženu, která by jako říkala, že to dostala, nebo že jí bolí břicho a stěžovala si, tak já jsem jí hrozně záviděla, to mi věřte, že to byl hrozný pocit. Já jsem se vždycky říkala, já chci taky prostě, taky chce by mě to bolo, taky chci to prostě dostat konečně. A hrozně jsem toužila potom prostě tu menstruaci získat zpátky, což se mi povedlo naštěstí. A hrozně si jí vážím, takže tohle téma je pro mě hrozně citlivý, ale zároveň o tom chci mluvit s vámi, chci mluvit, protože vím, že to je problém, který hodně žen prožívá, ale nemluví se o tom. A já jsem vděčná za každou menstruaci, kterou dostanu. Ty bolesti už vůbec nevnímám tak jako dřív. Není to pro mě žádná forma, jako, že mě to jako otravuje, dřív to tak bylo. Že jsem si vždycky říkala, jsem to dostala, mě bolí břicho, nemůžu nic dělat, teď už to tak vůbec není. Úplně jako si to užívám a vlastně jsem jako tomu tělu vděčná. No. Hrozně jsem se tady rozkecala, to jsem vůbec nechtěla. Chtěla jsem odpovědět na ty vaše otázky, kterých je plno.
a budu se snažit z toho vybrat nějaký úplně nejčastější, takže jdeme na to. Nejčastější dotaz od vás byl, jestli ty kalhotky neprotečou, že z toho máte strach. Někdo tady psal, že si vložky mění nebo tampony mění každou hodinu. Tak já jsem teda člověk, který nemá jako extrémně silnou menstruaci. Řekla bych, že jsem tak jako na půl. Řekla bych, že mám takovou střední menstruaci, ale zásadně si objednávám kalhotky pro extra silnou menstruaci, protože prostě pro jistotu. A nikdy se mi nestalo, že mi protekly. Nikdy nic takového jako jsem nezažila. Někdo se ptá, jestli používám kalhotky samostatné, bez kalíšku, bez tamponu a jestli jsou praktické při cvičení. Jako nejnic pohodlnějšího než ty kalhotky. Nikdy jsem neskusila nic pohodlnějšího. Zkoušela jsem tampony, vložky, kalíšek. Nic není tak pohodlný jako ty kalhotky, protože oni je i vyrábí z takové jako látky, nejsou tam žádný krajky, všechno je příjemný na těle, jemňoučky, nikde nic netáhne, takže to je jsou hrozně pohodlný. A jako já o nich vůbec nevím, já někdy prostě ani nevím, že tu menstruaci mám, protože prostě to necítím. A před cvičení to je úplně jako pecka, to vůbec jako nemůžu se na ně stěžovat vůbec. A nepoužívám je s ničím jiným, jenom prostě čistě kalhotky, bez kalíšku, bez tamponu, žádná jako jistota, nic takového, prostě jenom kalhotky. Kolik kusů mít doma? Budu pořizovat dceři, která jezdí na tábory, kde je nelze prát. Doporučuji mít alespoň, to je těžko říct, záleží, jak máte silnou tu menstruaci. Já jich mám asi patery. No, na jednu tu periodu mám tak patery, no, bych řekla. Takže minimálně troje, čtvery bych jako objednala, abyste je mohli pohodlně jako střídat, aby to nebylo takový, že hnedka musíte prát, abyste další den měli čistý kalhotky. To bych jako, asi bych jich vzala víc a ještě, když mám tu slevu, tak toho využijte, to jako... Oni tam mývají i slevy, že když koupíte víc kusů, tak tam máte další slevu. Takže bych jí vzal určitě víc. Jakou máš velikost? Někdo na internetu psal, že si bere o velikost menší. Já to tak říct nemůžu, já mám M-ka a beru si i M-ka, takže nevyprali se mi nějak, nenatáhli se mi, mám prostě M-ka. Stačí je přeprat v ruce a použít znovu, nebo je nutná pračka? No já to dělám tak, že když si beru nový, tak ty starý opláchnu v takový jako studený až vlažný vodě, nechám je vyschnout samovolně, pak je hodím do pračky a peru je většinou nějaký nižší cyklus, rychlej a u něj hrozně rychle schnou. Hrozně moc vás se jako díví, jak to funguje. Jsou to prostě kalhotky, které mají vystuženou nebo mají tu část, která má vše zachytit, je taková jako spevněná nebo spevněná, je tlustší. Ale není to nic, co by bylo vidět přes kalhoty, není to nic, co by vám překáželo, co by šustilo vůbec. A jednoduše se máme ty kalhotky a oni všechno jako zachytějí. V podstatě to funguje na stejném systému jako vložky. Přijde ti, že jsou menstruační kalhotky lepší než vložky a tampony? Určitě. Už z toho důvodu, že jsou ekologičtější, že ušetříte peníze, že je můžete používat do kolečka a hlavně i pro tělo jsou jako... mnohem zdravější bych řekla, jako než, jo, chápeme se. Na jaký stupeň je pereš, tak peruje na 30 stupňů a nedávám je do sušičky. A většinou tak na půl hodinky je dávám do pračky. Není to nepříjemný pocit? Ne, vůbec, já bych je nedostala, to bylo nepříjemný pocit. Jak dlouhou mají životnost, tak mám pocit, že je vydrží 2 roky. A to je tak asi všechno, co mě jako napadá k těm kalhotkám. Ještě jednou připomínám ten slevový kód, tady ho napíšu ještě jednou radši. A pokud je pořídíte, tak mi dejte vědět, jak jste spokojený. Zatím, co jste mi psali minule, když jste objednali, tak jste byli úplně nadšený. Mně se hrozně líbí, že to kupují maminky i svým dcerám. Mně to přijde hrozně jako šikovný. Oni dělají na stránkách takové jako barevné varianty, nejenom černý nebo červený, ale dělají takový jako proužkatý, veselější pro holky mladý. Mně to přijde takový jako hezký, že ty maminky takhle přemýšlejí dopředu a snaží se to těm holkám, těm slečnám malým ulehčit. Když si vzpomenu na sebe. Tak to byl horor. Takže tohle by bylo asi všechno k tématu menstruace a menstruační kalhotky. Já vám je teda ještě v rychlosti ukážu. Tohle je můj nejoblíbenější střih. Je to ten s vysokým pasem. Má hrozně příjemnou tu gumu nahoře. Vůbec nikde nic netlačí. Nejsou tam žádný švy. A jsou prostě hrozně pohodlný. A tady můžete vidět tu vystuženou část, na kterou se často ptáte. Je taková dnes... spevněná vlastně, ale vůbec to není cítit, jako nepoznali byste, že máte na sobě jiný kalhotky než ty klasický.
Mám je teď takový zmačkaný, protože mám hozený v takovým košíku. Vždycky je vyperu a schovám je na další použití, takže jich mám teďka asi 6. Ale tenhle styl bych asi doporučila za mě úplně nejvíc, s tím vysokým pasem. A já jsem dneska byla v Pepku a v Kiku, že koupím nějaký dekorace, ale vůbec nic jsem nesehnala. Sehnala jsem akorát v Pepku tenhle ten úbrus na stůl vánoční, co se mi líbil. Má takový střpitivý stříbrný detail, musím ho ještě vyžehlit, ale je moc pěkný, líbí se mi. A pak jsme akorát sehnali takovýhle jelínka v Kiku za pajdu. Ale musím říct, že teda ty ozdoby jako v obchodech, to je to docela chabý. Zrovna třeba Kik a Pepko byly dva obchody, na které jsem jako fakt sázela, že tam toho bude prostě hromada, že nebudu vědět, co mám brát dřív. Ale vzali jsme jenom tohle a ten ubrus, jako jo, vůbec žádný dekorace, jako nemám jiný. Tak kdybyste měli tip, kam se podívat na dekorace, tak budu ráda v komentářích. A jinak tam na chodbě vidíte kufr, který balíme zase. My zase mizíme do Prahy, chtěli jsme se trošku navnadit Vánocem a vánoční atmosférou, takže vyrážíme se jako tak projít do Prahy v vozovkách, budeme tam přes noc. Filip tam má nějakou schůzku a ráno právě máme jít s Linkou do planetária, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Má to být pohádka o sluníčku a pak bych se chtěla právě projít na Staromáku, až budou světýlka svítit. Doufám, že tam bude i stromeček. Trhy tam teda asi nebudou, jak jsem zjistila, ale to nám vůbec nevadí, my se fakt jdeme jenom projít. No, takže takhle, to byl náš plán, já vás beru s sebou do Prahy a uvidíme, co všechno zažijeme. Máme hrozný hlad, vytlil čo? Tak jsme se zašli do Uga na brokolicovou polívku a Filip si dal takovouhle kesadillu. Dobrou chuť. Děkuju. Já tu opět sedím u střihu tohohle videa a uvědomila jsem si, že to video bylo extrémně dlouhý a že ten druhý den z Prahy vám dám do druhého vlogu, do toho dalšího vlogmasu, takže doufám, že vám to nevadí a uvidíme se do dalšího videa. Doufám, že se vám první vánoční video líbilo. Mějte se krásně a budu se těšit na vaše ohlasy, na vaše komentáře a všechno. Pa, pa!